Úspěšných 25 let, 800 tisíc diváků, 4390 filmů ze 186 zemí. Takovými čísly se právě pyšní Mezinárodní filmový festival Praha Fabio Fest, který se řadí mezi prestižní pražské festivaly. Po červeném koberci se prošla spousta zvučných jmen českých i zahraničních herců, režisérů nebo politiků. Tak mám rád naše filmy, hlavně komedie, a jsem frankofonní, takže samozřejmě mám rád francouzské filmy. My jsme velcí filmoví fanoušci, takže určitě si vybereme, když bude čas. Si to nějak nevyhledávám, ale to jsme udělali výjimku. Jsme viděli spoustu ukázek a viděli jsme, jaké filmy se na nás chystají, takže určitě něco vymyslíme. Samozřejmě je to už zralý festival, který uspěje v konkurenci a ve srovnání kteréhokoliv jiného evropského festivalu. 25 let Fabio Festu, tedy stejně dlouhá doba, jako je vznik České republiky. No a já si myslím, že Fabio Fest s tou nabídkou, kterou letos přichází, tak předstihuje i jiné velmi významné české festivaly. Cenu Kristián za celoživotní dílo a za přínos kinematografii převzala česká herečka Daniela Kolářová. Jsem nějak vždycky o sobě spíš uvažovala, že jsem divadelní herečka. Ale v každém případě tak je to milá věc asi a já jsem akorát trošku nervózní. Mezi dalšími oceněnými byl francouzský šanzonier a herec Charles Aznavour nebo žena francouzského filmu Catherine Deneuve. Tonight we are honored to present Christian Award for her lifetime achievement in film. Nechte se unést je slogan letošního jubilejního 25. ročníku. Zahájil ho britský kontroverzní snímek Večírek. Program festivalu je letos rozdělen do 4 hlavních tematických sekcí. Diváci v nich uvidí distribuční předpremiéry, české premiéry nebo snímky oceňované. Vlajkovou lodí programu je sekce Nová Evropa, ve kterém se představí noví začínající filmaři. Jsme byli první na světě, kteří zavedli soutěž I ty si filmařem pro mladé, talentované lidi, kteří točí na mobilní telefon. Jednou ze speciálních sekcí letošního ročníku je výroční Best of, jež představí 10 nejoblíbenějších filmů uvedených na festivalu od jeho založení v roce 1993. Jsem si já vymyslel to, aby tady byly ty nejlepší filmy. A když jsem viděl Lulu běží o život, ta byla taky na festivalu v premiéře, nebo Pianista, a to jsou nejlepší filmy. Po ukončení programu v Praze poputují vybrané snímky do dalších měst. Fabio Fest tak nabídne divákům kvalitní filmy i mimo hlavní město.